Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa ze hry A Plague Tale of Innocence. Zdravím vás tady s trošičku netradiční kamerou, a to z jednoho prostého důvodu. V tuto chvíli jsem natočil sedmý díl, ale hned na konci jsem si uvědomil, že nenatáčím zvuk, nebo spíše program, který mi natáčí zvuk z mikrofonu, tak si usmyslel a vybral jiný mikrofon, který vlastně není mikrofonem, takže se nenatáčel zvuk skrze tady tenhle ten kvalitní mikrofon. Tím pádem jediný, co mi zbývá, tak je použít mikrofon z foťáku, takže se omluvte za horší kvalitu. Já bohužel s tímhle tím způsobem už nemám co udělat. Na druhou stranu nechci, abyste přišli o prostě celý sedmý díl. Přestože ve finále zjistíte, že se s příběhem tolik nestalo, tak bych byl velice nerad, kdybyste o to přišli. Takže se omlouvám za to, že to bude muset být bohužel tady tímhle tím stylem. Každopádně u osmého dílu už zase bude všechno v pořádku. Takže se ještě jednou velice omlouvám, ale teď už si tady užijte celý díl, ničím nerušený. V té době si furt myslím, jak super natáčím a jak mám před sebou mikrofon, který funguje, ale bohužel tomu tak není, takže užijte si tady tenhle ten díl a příště už všechno snad tak nějak, jak by mělo být, to znamená v naprostém pořádku. Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa ze hry A Plague Tale of Innocence. Máme tady naše další pokračování a vzhledem k tomu, že se tady vlastně od té doby, co jsme natáčeli, vůbec nic nestalo, protože se nacházíme na té samé střeše, co jsme skončili, tak budeme jednoduše pokračovat dál a budeme doufat, že v následující půl hodině se dostaneme zase někam dál, protože byl tady ten cápek s holou hlavou, který tady ukázal nějaký jako kouzlo pomocí tamté zvláštní věci. Řekl, že když si to zkombinuje ještě se sírou, tak to udělá zase něco jiného, takže jsem zvědavej, co to teda vlastně ve finále pro nás bude tvořit. Každopádně podobně tam dole je nějaká ta věc, kterou my potřebujeme, takže co musíme udělat, je to tady zapálit. OK. A my tam skočíme a potom se nedostaneme ven, ne? Nebo možná tamto potom nějak využijeme, nebo uvidíme. Jdeme tam skočit. No. Můžeme vytvořit odory, přiláká krysy z okolí. To je jako fajn, to nám už ukazoval ten týpek. No, tím pádem se můžeme dostat ven. OK, super. No dobrý, no tak máme další možnost, jak vlastně odlákat ty krysy, což je určitě fajn. Na druhou stranu není to nic jako úplně extra hustýho, si myslím. OK, můžeme mít dokonce teďka na doby. Malé dřevěné příčky uvnitř nádoby oddělují různé typy ingrediencí, tak zůstanou déle ryzí a budou účinnější. OK. Díky lepším nástrojům může být něco přesnější při ještě nás jsme větší stylu při hoření hlasitě a hlasitě praská. OK. To jsou zajímavé věci. Na druhou stranu mi přijde takový, jako, že doteď jsme to nepotřebovali. A úplně se nemyslím, že bychom to potřebovali jako teďka v rámci následujících vteřin. Tak uvidíme, no. Každopádně, tady evidentně potřebujeme další, tady tuhle tu věc. Nevím, kam to mám hodit, aby to nalákalo všechny, ale zkusíme to třeba sem. Dobrý. To se povedlo. Bude to tady ma? Nebude. To jsme si mohli myslet, že to tady ma nepůjde. No není to tak daleko, ale přesto všechno to tady ještě budeme muset evidentně udělat přes ten odorys. Nějaká je, nebo není? Není. No dobře, tak je teďka odlákáme zpátky do té jámy a my tady budeme moc vít, ne? Takhle hezky, šák, šák, šák. Takhle, jako pár jich tady zůstalo, ale tak to snad nevadí, ne? Nebo vadí? Snad ne. Věřím, že mě dvě krysy snad nezabijou. Tam bylo vůbec se chtělo dostat tady? Asi. Jako můžeme tady použít ten další případně, ale nějak rozumně. A rychle.
Jako úplně dlouho to nevydrží. To jako si musíme jako dávat pozor. Ještě, že už máme tak velký ty kapsy na to teda. Tak, tady další ta síra, něco. OK. Myslíte, že to dám? Já doufám, že jo. Dobrý. No. Jak to tady udělat, abych si to tady tak nějak zasvítil pořádně? Protože takhle jako já budu chtít tady má a ty kryse prostě přijdou. Uf. To skoro vypadalo blbě. No a tady mi zase přijde, že mi to jako nepomůže přímo. No takže asi potřebujeme další tady tuhletu věc. A nalákat je všechny na jedno místo někam. Vůbec nevím co. Můžu za mnou, co? Jo. Vůbec nevím. Jakože upřímně vůbec nevím, jak tady mám pokračovat. Vozí, když ho dostanu dolů, mohla bych na něj vylézt. Dolů? Kam dolů? Jakože semka dolů? Tam jak jsem tam bral ten krystal? Nebo někde jinde dolů? Ale ne, tady to není teďka. No, dobře no. Tak. Jako předtím tady tohle to vezmem. No a tohle mi teda vysvětlete, kudy teda kam mám házet nějaký hloupý vozík. Určitě jako vezmeme tady tuhle tu věc zase, protože to jsme zjistili, že jde. Je to děsný, ale jde to tady vzít. Takže to samozřejmě zase uděláme. Dobrý. No. No a podle mě asi musíme mířit takhle na ten vozík. Ale on... On přesto jako nejde. Já přemýšlím, kam myslí, jako, že to má hodit dolů, já to tady jako nevidím úplně jako nikde. Jestli tam něco je možná? No dobře, tak si vytvoříme tady ty odorysy. Aha. I need to block them. Jo, takhle, já už to chápu. Oni tam přijdou semka dolů. A... já jsem tam nezablokoval asi všechno, co? To je ještě stále moc. Kurník, to se nepovedlo. Tak ještě jedno. No dobrý, teď bychom mě měli mít tady všechny před sebou. Jo, vím nějak na to, Amicio, neboj se. Abych tam teďka mohl hodit nějakou tu výbušninu a všechny zabít, ale musíme šetřit, jinak to nepůjde. No dobře, a tohle máme teda někam odvést, vůbec nevím kam. Ale asi tu jima. Jako tam někam dolů? Ty tady jsou ty krysy, já jsem všechny nalákal, až tam, i odsud. To mě trošku překvapuje, že by se mi to povedlo až tak dobře, ale hele, berem. Vypadá to, že jo.
UC, přesně, už jsem skoro jsme, doufám. Je tady něco zajímavého? Není tady vůbec nic, na to, aby tady bylo něco zajímavého, ale tady už by snad mohlo něco být. Yes, tady jsou nějaké věci. Hlavně je tady síra. Motous tady je, ale výrobní stoleček tady bohužel není. To je škoda. Uf, tady tady nabodlej. No tady se evidentně bojovalo. Dobře, už jsem tam skoro. Tady asi nic není, takže jdeme dál. Fuuu, těch mrtvol. Já ti nemám jak pomoct, no. Tyjo, fakt to vypustil ty krysy, jo. Ach jo, šmejdi. No, sbíráme nějaké věci. You got to say that's so important. Odorous, I could try. They'll give you a reason to hear what you're in the bastion. You see, they'll cut you up real good. It worked. Rychle. Dobrý. Najednou tady těch krystalů je tady všude strašně moc, tady toho Episanguise. To je úplně hustý najednou, kolik tady toho je. Chudák pejsek tady. To mi něco nahoře. Ale dostanu, přemýšlím, jestli to tak moc potřebuji. Ale tak mohl bych to zkusit. No, zrovna tady takovýhle důležitý věci. To byla škoda, kdybych to tady nechal. No. No jasně, no, však koukej. Tady to uděláme takhle. A se tam prekouknou. A potom na ně nalákáme ty krysy. Tam je zase nějaký ta modrá věc, kterou určitě chci, protože to je na to vylepšení a tady tyhle ty věci. Jako tady se někam dá jít, ale já si trošku myslím, že to je jakoby, že se dá jít už jakoby směrem dál, takže to úplně nechci. Tohle můžu zabít, ten je v pohodě. A tady tohle... Toho musím zabít asi trošičku jinak. On tam má hlavně i ty... Tak já zkusím zabít, on se mě třeba nevšimne, když ho tady zabiju. Tady tohle. Čaška. Byl rychlejší, já si nejsem jistý, jestli ty krysy na něj půjdou totiž, já si nejsem jistý, jestli tam není moc světla v ten moment, jo, jakože tam totiž, i když možná by to mohlo být v pohodě, pojďme to zkusit. To nic neukazuje. No tak tady tohle musím využít, no. Tady toho zabijem stejně, to je v pohodě.
Počkej, aha, teď si mě všiml rovnou. Ach jo, jako... Proč je tam taková proměna? Proč prostě předtím mě to vyšlo úplně v pohodě, že jsem se tady s ním ještě mohl jakoby hrát chvilku. A najednou prostě to je tak, jak to je. No dobře, tak když se půjdu schovat sem... A udělám to z téhle strany. Jak to, že hnedka sem? Tady totiž se potom dá hodit něco, že jo? A v ten moment můžu tam přijít, až on se jakoby odláká. Což se děje právě teď. No, běž. Jo, aha, on se teprve teďka všiml, že mu tam umřel kamarád. Pěkně. Tak. No, teďka půjde a já udělám to. Ach jo, jak to? To je post. Taková jako úplně hloupá část najednou. Nebo hloupá, jako prostě to dělám špatně nějak, ale... Takhle, tam evidentně potom máme jít dál, to znamená, co je tady sakra. Jako, jdem se tam podívat asi rovnou. Protože evidentně tady vlastně nepokračuje dál. Jo. Čím je zabiju? Asi tady tímhle musím. Ale, come on, vylez tam. Jo, no, tak to byla asi dobrá návštěva tady tohleto. No. Pytlík na munici úplně nechci. Protože munice je pro mě teďka v tuhle chvíli nepodstatná. A budou účinnější. Rizí a budou účinnější. Odorisu a luminosy. Odoris a luminosy. Jakože je to fajn. Ale já bych si radši šetřil na... Na co si šetřím teďka v tu ruku? Tak asi proč ne, no? Tak asi jako jo. Protože ty kapsy už máme největší, což byl většinou ten problém. Pytlík na munici... Teoreticky taky, ale stojí to docela dost, takže to si nechám teďka bejt. A půjdeme se tady tímhle tím stylem, no. Se jima nemůžu vrátit zpátky, nebo můžu? Já si to musím vylézt zpátky. Asi dám, tak super. Dobrý. No. Musíme to teďka udělat trošku jinak. Já mu tady hodím shooter. On si toho všimne. Tak nic. Evidentně to dělá fakt strašný jako randál tady tohleto. Bogo, ta hlava jeho. Už nepůjde dál, že ne? A musím nějak vymyslet to s tou lampou, abych to utočil v ten správný moment potom případně. No. Slyšíš mě, tyjo, má nějakou tu díru v hlavě. A prej, slyšíš mě? No, asi úplně neslyším. No, dobrý, nic se neděje, už ten nikdo není, tvůj kam už je mrtvej, všechno je na tebe.
Já to zkusím nějak jinak utečit tu Lucernu, no. Ale proč? Proč jako se najednou otočil se ke mně? Však jsem tam hodil toto? No nic, tak on tam bude někde stát. A já tohle budu muset nějak zvládnout. Nebo to, že já tamhle nevylezu. Nebo to, že já tam totiž nevylezu, protože v tenhle ten moment, tak já musím jít tam a tam jsou ty krysy. Takže já to zkusím ještě jednou s tím shooterem a prostě pokud to ani teďka nevyjde, tak musím použít nějaké naše věci. Buď se vracet teda nebo ne? Kde je? To je nějaký divný. Ale že mi to dalo zabrat, teda tady dalo to. Tak, teďka jsme dal všechny sem, pravda? Takže tady můžu bez problémů proběhnout. Konečně. Chudák. This is a nightmare. Chudák. Come on, be brave. The university must be close. No, jakože od univerzity jsme kousek, ale zároveň prostě, co se tady ještě stane, sakra. Chudák Amicia. Ha, univerzita před náma. Já ještě pod náma vyhráno. Killed my father works for you. His blood is on your hands too. Pohoda. Tohle bylo v pohodě. Tam jsou všude světla, koukám, to je fajn. Tamhle jeden týpek, tamhle druhý někde tam, tamhle. Takže to by mělo být relativně v pohodě snad. Tak další nemůžu, tak si vyrobíme tady tohle třeba. Abychom si tu sílu samozřejmě jít mohli. Jo, tady ještě taky jeden koukám. Tak, nějaký kameny, to se taky hodí samozřejmě. Nalákáme ho mezi ty krysy, když tam hodíme tady tohleto. Tady takhle bude divně pohybovat a nic se nestane. Tak jo. I když, že by? Pojď tam. Nejdeš tam? Bojíš se Chris asi, co? Tak ale co dělá? Ne, tak nic. Přes něj neprojdem.
Nebo minimálně tady tím hodním stylem. Ale tak to asi nevadí, asi nějak zvládne jinak. No, každopádně se teda dojdem pro tu nádobu. Půjdem se podívat jinou vinou. Ty bobo, ty krysy, jak tady šly? Za mnou. To ne. To by se mi nelíbilo. Tomu můžeme zničit to světlo, nebo ne? Ne, tak, takhle. Světlo zničit můžeme, ale... Ale ne. Bo to můžeme využít toho podobného klomně teďka, ne? Mhm. Já se všiml. Běž po něm, ne? Tak já tomu nerozumím. Vůbec nechápu teďka, co se vlastně stalo. Já se viděl. Ještě, že tak pomalej teď tenhle den. No, pojďme rychle. Did hear something over there. Yes. Oh, maybe. Finally. Uh-oh. What on earth are they doing here? Dobrý. Já si myslím, že tady se můžeme na chvilku schovat. A ve finále to snad teda nějakým způsobem dopadne, ale jakože tenhle ten postup nebyl úplně smut. Ale dobrý, evidentně jsme se sem dostali. Teď je o to nepokazit, protože kdo ví, kdo bychom se pobavili. Super, tady ti dva už o mě přestali mít zájem. Nikomu to neřekli, což je taky fajn. Ona tam hnedka mě vidí, to nevadí. Už běžte pryč, pánové. Dobrý. Ti už o mě teda přestali mít ten zájem, což je dobře. Ona tam jsou takhle dva, to jsem si přitom nevšiml. Dobrý. What the hell? Ten tady předtím nestál, ne? Ten tady předtím nestál, když jsme tady probíhali. No nic, tak asi takhle. Aha. On se hnedka otočil na mě. Tak to není dobrý. Jo, jak to, že tak teďka stál? Jako promiň, ale jestli jako tady předtím stáli, jako by předtím, mě to bude jasný, že se budem tady, jestli tady stáli předtím, tak v ten moment přece už to dávno s ním měl vědět, tak to je podle mě tady tenhle ten, s tím štítem, který ho tady vidíme před sebou teďka. Ale nevím, proč teda začal potom stát, jako tam, jako reálně netuším. Jako tady tohle je podle mě jasný, tady prostě nazdar. Dva umřou a jsme v pohodě. Tohle je fajn.
No. Dobrý. Frajer si věřil, protože měl světlo. Takže tohle taky dopadlo dobře. Nebo dobře, dopadlo to lépe než předtím. No a postupně dál, no, prostě já se tady budeme muset všechny zabít, jakože. Tím tomu všechno nasvědčuje. No takhle, kolem něj bychom mohli proběhnout. Stojí tam někdo nahoře, kolem ne. Kolem tam nikdo nahoře nestojí. Tady jsou kolem jenom dva. Můžu zkusit takhle. Musíme si dát pozor na to, že už nemáme moc shooterů, jako už máme jenom jeden shooter, takže. No, finally, tady už jsme jednou byli, Amicio. A jak blbě to dopadlo. What on earth are they doing here? I really thought I was going to thump one of those alchemists. Simmer down. They're a bit hoity-toity, but at least they know how to read. Tady jsou dva, jeden s helmou, druhý bez helmy. Tam jsou dva s tím štítem, tam jako no way. Bez šance. Dobrý. Pokud teda budete mít právě, že tady jako vůbec nevím, jestli to někam vede. A, že by jo, prosím, prosím. Yes. Yes, yes, yes. Devátá kapitola dokončená. Začíná desátá. Cesta růží. No, tak uvidíme, co bude na nás připraveno v desáté kapitole. Ale OK, jsme v univerzitě. Jsme v univerzitě, to znamená, musíme se dostat k té knize a tam snad najdeme to důležité a to je to, jak pomoct tedy Hugovi. Takže univerzitu už si necháme na další díl. Já doufám, že jste si dnešní půlhodinku užili. Byla to taková bezpříběhová půlhodinka, řekl bych. Na druhou stranu, tak jsme minimálně, tak jak bych to řekl, no minimálně jsme se tady tak nějak vyzkoušeli víc zase té akční stránky hry, takže asi dobrý. Každopádně pro tuto chvíli už je to tady úplně všechno. Díky moc, že jste sledovali tady tuhle tu další část, pokud se nepletu sedmou část. No a už brzy se uvidíme u osmé. Mějte se krásně. Čau. Proč mi kurva přijde, že jsem nenatáčel zvuk, jak bych měl streaming mikro. Je to tak, je to tak, je to tak.